Name Saisi Bhaktivedanta Swami Shri Prabhupada ki Ananta Koti Vaishnavanda ki Jai. ISKCON founder Acharya Shri Prabhupada ki Jai. Namacharya Shri Haridas Thakur ki Jai. Prem Se Kaho Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivas Adi Gaur Bhaktivinoda ki Jai. Shri Prabhupada ki Jai. Gaur Premanande. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Shri Guru and Shri Gauranga. So we continue with our Jaiva Dharma seminar. Pokračujeme s naším seminářem Jaiva Dharma. How does everybody feel otherwise? Jak se cítíte? Okay? No? Yes, it was Indian, yes. It was Indian, yes. Indian, yes. Prasadam is okay? Yes. Yeah? Chutná prasáda? Very good. Very good. Tasty? Chutná? What about your accommodation? Is it okay? Jsou ubytování, všechno v pořádku? Yeah? Accommodation is good. You have enough sleep? Jste vyspaní? No. Well, but at least don't sleep during the seminar. Tak prosím, aspoň nespěte během tohoto semináře. So we, actually, did you notice this morning class very much related to what we discussed yesterday? Všimli jste si, že během ranní přednášky se probíralo téma, které jsme probírali tady včera? Remember? All these Vedic sacrifices, Všechny ty různé védské oběti, enjoying heavenly pleasures, užívat si nebeských radovánek. Kadamba Kanana Maharaj this morning also quoted the same verse from the Gita, Kshine Punya Marate Lokam Vishanti. Again, one has to fall down, come down. Everything is just transitory, temporary, these heavenly pleasures. Jak jsou ty nebeské radovánky dočasné, že Maharaj ráno citoval stejný verš z Bhagavad Gity, že duše se musí opět vrátit zpátky na zem. So now in the Jaiva Dharma, there's one verse now quoted. Teď v Jaiva Dharma je tady citován jeden verš from the Shvetashvatara Upanishad. ze Shvetashvatara Upanishady. Yes, it is a popular verse, often quoted. Je to často citovaný verš, but a very important verse. ale velice důležitý. Nitu Nitanam Chaitana Chaitananam. He, the Supreme Brahman, On, nejvyšší Brahman, we always translate Krishna. vždycky to překládáme jako Krishna. It is not exactly mentioned in this verse. Ale v tomto verši není to jméno Krishna zmíněno. It just mentions Chaitanas. Chaitan means consciousness. Mluví se tady pouze o vědomí. The supreme consciousness of course Krishna. O svrchovaném vědomí, což je samozřejmě Krishna. He is the eternal conscious being among all other eternal conscious beings. Je věčně živou bytostí mezi nespočetně mnoha dalšími vědomými si bytostmi věčnými. And what is their relationship? A jaký je mezi nimi vztah? The innumerable living entities are being maintained by that one supreme conscious entity. Že tato jedna svrchovaná vědomá živá bytost udržuje všechny ostatní živé bytosti. That's the eternal relationship. To je jejich věčný vztah. Important for us is
that after liberation, after moksha, the individual existence of the jiva does not cease. Pro nás je důležité, že po dosažení vysvobození tak nepřestává živá bytost existovat. Because we discussed these salvationists. Protože jsme hovořili o těch, kteří dosáhli toho vysvobození. And they claim that after liberation, then the individual existence merges with the Brahman. Nebo ti, kteří hovoří o tom tématu vysvobození, tak oni mají teorii, že duše po dosažení vysvobození splyne s Brahmanem a ztrácí svoji individualitu. And the individuality ceases. A ta její individualita zaniká. But here we have so many different quotations. Ale tady máme spoustu dalších citátů, which does not support this theory. které nepodporují tuto teorii. Because eternal. Protože jsme věční. That's a little bit difficult. That's the eternal constitutional position. Je to naše věčná, přirozené postavení. Of the living entity. Živé bytosti. It is eternally and individual. Že je věčně individuální. Before liberation, před vysvobozením, we experience our individuality. Zažíváme naši individualitu. And similarly, after liberation, it will continue to exist. A po vysvobození pokračujeme dále. Obviously not based on the bodily identification. Ovšem to se nezakládá na tělesné stotožňování. So Vedic verses such as this one we just quoted, védské verše, jako například tenhle, který jsme citovali, firmly confirm the eternality of the individual existence of the innumerable living entities. Tak velice silně dokazují vlastně tu věčnou individualitu živých bytostí. An eternal being can neither forgo his identity nor terminate his existence. Živá bytost nemůže nikdy prakticky zapomenout na svoji individualitu a taky nikdy ta individualita nepřestane existovat. As is proposed in the concept of nirvana. Jako je navrženo v tom pojetí o nirváně. It is nirvana also, the proper translation of nirvana is, vana means forest. Správný překlad toho slova nirvana znamená vana, znamená les. And nir is a negation. A nir to je negace. Which literally means that one comes out, not reside, but does not reside in the forest, one comes out of the forest. A doslova to znamená vyjít z lesa, že člověk nezůstává v tom lese, ale že má z něho vyjít. That's the literal meaning of nirvana. To je doslovný překlad slova nirvana. And forest, that is also described in the Vedas in different places, is compared to this material existence. And this material existence is like a forest. Ten les je přirovnán ve Védách k materiální existenci. A vast, dense forest, the living entity gets lost. Hluboký, temný les, ve kterém se ta živá bytost ztratí. And nirvana means liberation, come out of that forest. A nirvana znamená vyjít z toho lesa ven. Every human action includes both sadhya and sadhana. Každý lidský čin zahrnuje jak sadhu, tak taky sadhanu. Whatever the goal a living entity sets for himself, jakýkoliv cíl si živá bytost vytýčí, is called sadhya. Tak tomu se říká sadhya. And the means used to achieve such a goal is known as sadhana. A ten způsob nebo proces, jak toho cíle dosáhnout, tak se nazývá sadhana. This we also discussed yesterday. O tom jsme taky hovořili včera. Now the ultimate link at the end of this chain of sadhya and sadhana. A teď jaký je to konečné spojení mezi tou sadhou a sadhanou? The white chain. Proč se tomu říká? Because we discussed this. Because we discussed there's so many different goals and so many different means to achieve, obtain those goals. Protože jsme mluvili o tom, že je tolik různých cílů a taky různých způsobů, jak těch cílů dosáhnout.
And that is compared to a chain. Takže to je docela takový řetězec. And now it is described here that the ultimate, the end of that chain, že na konci toho řetězce the final sadhya and the final sadhana, ta konečná sadhya a konečná sadhana, the ultimate link, to konečné spojení, that is bhakti. to je bhakti. The highest, final and absolute sadhya is bhakti. Ta nejvyšší sadhya je bhakti. Because bhakti is the nitya siddha bhava. Protože bhakti je nitya siddha bhava. That means the eternal state of perfection of the jiva, of the living entity. Že to je to vrcholné stádium dokonalosti pro jivu. Every human action is a link in the long chain of the sadhya and sadhana paradigm. Každý lidský čin je určitá část tohoto řetězce v rámci té sady a sadhany. Many of the links in this chain make up the chapter known as karma. Hodně částí toho řetězce tak tvoří určité samostatné celky, které se říká karma. Which is then followed by another set of links comprising the chapter of jnana. Na které navazuje další set řetězců, který se nazývá jnana. After which the chapter of bhakti begins. A na konci té jnany vlastně začíná ta část bhakti. The chapter of karma claims that bhakti sanskritification, is the prime purpose of life. Takže v té části karmy tak se hovoří o bhakti, což je vlastně ten smyslový požitek. The jnana chapter upholds mukti as the highest liberation. Ta část jnany tak vyzdvihuje mukti, vysvobození. And bhakti proposes prema as the highest, love for Krishna. A bhakti vlastně vyzdvihuje prému, tu lásku ke Krishnovi. Now Rajanath, he is asking the question. A teď se ptá Rajanath otázku. Why is bhakti not given everywhere in the Vedic scriptures a preeminent position in spiritual science? Proč v rámci té duchovní vědy, tak proč bhakti není ustanovena jako svrchovaná ve všech částí védské literatury? Because as Krishna also explains in the Bhagavad Gita, Protože jak Krishna taky vysvětluje v Bhagavad Gita, that the majority of topics covered in the Vedic scriptures deal with the three modes of material nature. že většina těch témat, o které pojednává védská literatura, tak se zabývá tématy o třech kvalitách materiální přírody. This is why the Karmakandiya section of the Vedas, it is very large. A proto je ta karmakandská část Véd tak rozsáhlá. Because the topic are the three modes of material nature. Protože se právě zabývá tím tématem třech kvalit hmotné přírody. All these heavenly planets, enjoyment on the heavenly planets, all these Vedic sacrifices, related Vedic sacrifices, they all are being performed under the influence of the three modes of material nature. Všechny ty védské oběti za účelem dosažení těch nebeských planet, tak se provádějí právě pod vlivem těch tří kvalit hmotné přírody. So Rajanath, he is wondering why throughout the Vedic scriptures there's so many different topics are being covered all over the place, and the bhakti you hardly find anything. Ten Rajanath se diví, jak je možné, že teď ve Vedách na tolika místech se hovoří právě o všem možném, jenom ne o bhakti. Then Rajanath, he gives an example. A dává k tomu příklad. He quotes from the Upanishad. Rajanath teďka bude citovat z Upanishad. Kena kam pashyet, which means who will perceive whom with the help of what? Kdo bude vnímat toho, jako koho, na základě čeho? Where is bhakti mentioned? Kde je v tom zmíněna bhakti? Then he quotes another statement from the Brihad Aranyaka Upanishad.
Pak další citát je z Brihat Aranyaka Upanishady. Very famous quotation, Aham Brahmasmi. Velice slavný výrok. Where is Bhakti mentioned? Aham Brahmasmi, kde These se all na Bhakti. very important essential quotations from the Vedas. Velice důležitý výrok z Ved. Aitariya Upanishad, he quotes. A další z Aitariya Upanishady. Pragyānam Brahma. Pragya, consciousness is transcendental. Pragya, vědomí je transcendentální. Can we do something with the door there? Because it's constantly making that sound of opening and closing. Maybe just leave it a little bit open then. No need to open and close. Oh, another. You have to excuse me because I'm so sound sensitive. Promiňte mi, já jsem velice citlivý na zvuky. Even at night, you know, when I sleep, even in deep dream, in deep sleep, if there's a little sound, I immediately wake up. V noci, v hlubokém spánku stačí jenom malý zvuk a hned mě to probudí. Yeah. So then he, what was my last point? Oh yeah. Anyway, so this pragya, consciousness, it is transcendental. Pragya, vědomí je transcendentální. Where is Bhakti mentioned? Zase, kde je zmíněna Bhakti? Chandogya Upanishad, he quotes. A pak cituje z Chandogya Upanishady. Tattvam asi Shvetatikko. Oh Shvetaketu, you are that Brahman. O Shvetaketu, ty seš tím Brahmanem. In other words, he gives so many different examples, important quotations, where Bhakti is not mentioned. Jinými slovy, on uvádí velké množství právě těchto citátů, kde Bhakti není zmíněna. Therefore he concludes, a proto přichází k závěru. Where is the mistake if mukti, this impersonal liberation, is presented as the highest sadhya? Že co je špatného na tom, když mukti, vysvobození, je prezentováno jako nejvyšší sadhya? Because everywhere we find these quotations. Protože všude k tomu nacházíme ty podpůrné výroky. Brahman is mentioned, consciousness is mentioned. Je tady zmíněn Brahman, vědomí. The Jiva is mentioned. Jiva. So many things. Tolik věcí. The Bhakti, you hardly find anything. Skoro nenacházíme žádný výrok. In the Vedas and Upanishads. Ve Vedách a Upanishadách. Now Raghunathas Babaji, he replies. A Raghunathas Babaji odpovídá. I have already explained that there are different sadhya proposed in the Vedas. Já už jsem vysvětlil, že ve Vedách jsou navrženy různé sadhy. Many different goals are mentioned in the Vedas. Je zmíněno ve Vedách mnoho různých cílů. So we cannot argue against that. Že s tím nemůžeme argumentovat. There's not only one goal mentioned in the Vedas, many different goals are mentioned. Védy nezmiňují pouze jeden cíl, ale mnoho různých cílů. So as long as the yearning for bhakti, sense gratification, is strongly alive in a person, že pokud člověk má vlastně silnou touhu po bhakti, po smyslovém uspokojování, he cannot acknowledge, appreciate even the existence of mukti, of liberation. Tak on nemůže uznat ani ocenit, dokonce ani existenci, že by existovalo nějaké mukti. For such sensually minded persons, there are also sufficient supportive statements in the scriptures, naturally. Že pro takového člověka, který je spíše založen smyslově, tak ve Vedách je taky spousta výroků, které podporují tady to jeho chování. Just like sometimes we discuss the point of karta and akarta. Jako někdy hovoříme o tématu karta a akarta. So a very nice example. To je moc pěkný příklad. The living and the soul, the jiva, is the doer, and at the same time it is mentioned in the Bhagavad Gita also the non-doer. V Bhagavad Gita je vysvětleno, že jiva je zároveň jak konatel, tak taky není konatel. So what is it now? Tak co je teda? Is the soul the doer or not? Je konatel nebo ne? And then the explanation is given. A je dáno k tomu vysvětlení. Whatever a particular verse or a part of the Vedas emphasizes. Takže záleží na tom, jaká část Ved, co teďka zdůrazňuje. And that becomes the important element. A to se stává vlastně důležitým
And we give the example of someone is cutting a tree. A dám příklad, když někdo kácí strom. So there's nothing wrong to say that a person is cutting a tree. Tak není nic špatného říci, člověk kácí strom. Anything wrong with that? Je něco na tom špatně? Yes, no? No. No. Ne, je to normální. But you can also say the axe is cutting the tree. Ale taky můžete říci, že to je ta sekera, která podsekává ten strom. Anything wrong with that? Je něco na tom špatně? No. So who's cutting now? Takže kdo teda kácí? Ten člověk nebo ta sekera? So if you want to emphasize the point, že pokud chcete něco zdůraznit, that the axe in itself without a person cannot cut a tree. Tak je jasné, že vlastně ta sekera bez toho člověka nemůže sama kácet ten strom. If you want to emphasize that point, pokud chceme tohle zdůraznit, then you say the person is cutting the tree, axe cannot cut the tree. Říkáme, člověk kácí ten strom, ovšem ta sekera to nemůže udělat. But if you want to emphasize the point, ale pokud chcete zdůraznit jiný bod, that a person without the axe cannot cut a tree. Že člověk bez sekery nemůže podseknout strom. If you don't have any axe with your bare hand, you cannot cut a tree. Když nemáme žádnou sekirku, tak holou rukou ten strom nepokácíme. So now you want to emphasize that point. A teď chceš zdůraznit tohle. Then you say the axe is cutting the tree. Tak řekneš, sekirka kácí strom. Because person cannot without axe. Protože člověk bez sekirky to nedokáže. So like this, when we clearly understand what is the purpose, what is being emphasized in a particular verse. Takže když takto chápeme, co ten daný verš zdůrazňuje, then we can properly understand. Tak ho můžeme správně pochopit. A karta or karta. A karta nebo karta. The soul without the Supreme Lord. Duše bez nejvyššího Pána cannot do anything. Víc nezmůže. Because it requires all the tools, like in this material world, the soul requires a physical body, senses, in order to be able to perform activities. Protože aby duše mohla jednat, tak třeba v tomhle hmotném světě, tak potřebuje k tomu spoustu nástrojů, jako to hrubohmotné tělo. So then you emphasize this point, and then we find that statement, the soul is the non-dual. Takže pokud chceme zdůraznit tady tohleto, tak najdeme verš, kde je zmíněno, že duše není konatel. Everything is done by the modes of material nature. In other words, the tools, all these material tools are required for the soul to be active in this world. Takže všechno je prováděno díky těm třem kvalitám hmotné přírody a tomu tělu, to znamená těmi nástroji, které ta duše potřebuje. But then someone might think, oh, this is very nice. Ale pak si někdo může myslet, tohle je velice hezké. I don't do anything. Já vlastně nic nedělám. So I smash you on the head. Já vlastně nic nekonám, takže ti rozbiju hlavu, proč mi to udělal? What did I do wrong? Why did you hit me on the head? Proč mě praštil teďka do hlavy? Karta, I'm the non-doer. A karta, já nejsem konatel. No, that will not work. Ne, tak takhle to nepůjde. And why, if the soul is the non-doer? Takže jestliže duše není konatel, how come it is being elevated? With a subtle body, it is being elevated to the heavenly planets or punished. It has to suffer in the hellish planets. How come if the soul is not doing anything? Když teda duše nic nedělá, tak jak je možné, že v subtilním těle je buď povýšena na nebeské planety, nebo degradována a pak trpí na pekelných planetách? So when we want to emphasize the point, no, the soul is responsible for his activities. Ne, takže když chceme zdůraznit teďkom, že ta duše je zodpovědná za své činnosti, then karta, the soul is the doer. Tak ano, karta, duše je konatel. Why? Proč? Because it is being held responsible for his activities. Protože je zodpovědná za své činy. So it is not that simple to just quote something from the Vedas and extrapolating the one meaning out of it, thinking, claiming that's the absolute truth. Že není tak jednoduché vzít nějaký výrok z Véd a teďkom z něho jenom vytáhnout určitou část a říct si o ní, že to je absolutní pravda. Aham brahmasmi. Aham brahmasmi. I'm Brahman. Jsem Brahman. And that's the absolute truth, that's it.
tohle je absolutní pravda, takhle to je. Not that simple. Ne, není to tak jednoduché. Now, Raghunath Babaji, he quotes from the Apastamba Shrauta Sutra. Nyní Raghunath Babaji cituje z Apastamba Shrauta Suty. So many shastras. Existuje tolik různých šaster. Akshayam ha vai chartumasya yagyiha. Those who observe the vow of Chartumasya Ti, kteří dodržují slib Chaturmasy, obtain perpetual residence in heaven. tak dosahují trvalého života v nebi. Haribol. Does this then imply that the desire for mukti is unacceptable? Takže i na ně se vztahuje to, že ta touha po mukti je nepřijatelná. Simply because the bhakti obsessed karmis are unable to find any clue of mukti in the Vedas? Jenom díky tomu, že to bhakti zabraňuje právě tím karmy najít to pojetí o mukti ve Vedách. Should it then be concluded that the Vedas are silent about mukti? Měli bychom teda přijít k závěru, že Vedy zamlčují tady to téma o mukti. Like this, he gives different examples. Takže on takto uvádí různé příklady. In other words, many different, satyas and many different sadhanas are mentioned in the Vedas, not only one. Jinými slovy, ve Vedách je popsáno mnoho různých sad a těch sadhan. Statements such as Tattvam Asi and Aham Brahmasmi Tyto výroky Tattvam Asi a Aham Brahmasmi praise Brahma Nirvana. tak vychvalují Brahman a Nirvánu. Thus urging the salvationists to fully pledge themselves to the pursuit of Brahma Nirvana. No a takhle vlastně ti, kteří usilují o to vysvobození, tak jsou podpořeni v tom hledání té nirvány a toho vysvobození. That is not negative, A to není negativní, but rather commendable. ale spíše jako jo, dá se to doporučit. Yet this does not make Brahma Nirvana the ultimate perfection. Ale to nečiní z Brahmanu a z Nirvány tu konečnou dokonalost. The ultimate Vedic conclusion asserts that bhakti is the purest sadhana and prema bhakti is the highest sadhya, the highest goal. Ve Vedách je jasně definováno, že tou nejčistší sadhanou je právě bhakti a čistá láska k Bohu je tím nejvyšším cílem. Now Rajanath is asking further. A Rajanath se dále ptá, Is it actually possible that the Mahavakya, je ve skutečnosti možné, že Mahavakya, what is a Mahavakya? co to je Mahavakya? Great sound. Great sound. Velký zvuk. Yeah, Maha means great. Maha znamená velký. Vakya means like aphorism, the most important, sound statement, the most important statement. Že jedná se o nejdůležitější výrok. So he is asking, is it possible that the Mahavakya, preeminent aphorism of the Vedas, On se ptá, je možné tedy, že tím nejsilnějším, nejdůležitějším výrokem Ved, that I have just quoted, to, co jsem právě citoval, this Aham Brahmasmi and so on, že tyhle verše jako Aham Brahmasmi a tak dál, present in ultimately false sadhya and sadhana concept, že prezentují vlastně falešnou sadhu a sadhanu. Raghunath Babaji replies, A Raghunath Babaji odpovídá, are these Vedic orders that you call the Mahavakyas, are they really so excellent? jsou skutečně tak vznešené tady tyhle ty výroky Ved, které si citoval? Because that sometimes happens. Protože tohle se někdy děje. If you're excited about something, if you're convinced about something, you think that's the supreme absolute truth. Když jsi z něčeho nadšen a vzrušen, tak si o tom myslíš, že to je absolutní pravda. Like this Aham Brahmasmi. Jako třeba ten I'm Brahman, this is amazing, I'm Brahman. Aham Brahmasmi, já jsem Brahman, to je úžasné.
wow, I can merge into that Brahman. Wow, můžu splynout s tím Brahmanem. This is amazing. To je úžasné. But then let us analyze what is Brahman. A pojďme teďka rozebrat, co je ten Brahman. Within the Brahman, there are no activities. V tom Brahmanu neprobíhají žádné činnosti. No manifested objects are there. Nejsou tam projevené žádné objekty. Nothing. Nic. You cannot walk, you cannot talk, you cannot think, you cannot do nothing. Nemůžeš tam chodit, mluvit, nic tam nemůžeš dělat. You just, as a spiritual spark, you just float. Jenom jako duchovní jiskra tam pluješ. This is also an interesting point. A to je taky zajímavé. That sometimes we hear this Brahmananda. Někdy slyšíme Brahmananda. And we think that there must be some Ananda within that Brahman existence. A myslíme si, tam musí být nějaká Ananda, nějaká blaženost v tom Brahmanu. But it has been clearly explained. Ale bylo jasně vysvětleno. There's no Ananda in the Brahman existence. Že v Brahmanu není žádná Ananda. How can it be? A jak to může být? Not possible. To není možné. The Ananda, it is either related to the material existence, Ananda buď se vztahuje k hmotné existenci, sense gratification, uspokojování smyslu, that's material Ananda, to je materiální Ananda, material bliss, materiální blaženost. and the spiritual Ananda, A duchovní Ananda, it is based on the possessing, one has to have spiritual senses. aby člověk dosáhl, tak je potřeba, aby měl duchovní smysly. And through these spiritual senses one experiences transcendental bliss, Ananda. A skrze tyto duchovní smysly může zažívat tuto Anandu. Precisely by serving, pleasing Krishna. A zvláště tím, že bude těšit Krishnu. And then the Lord's transcendental pleasure reflects back on the jiva. A potom to transcendentální potěšení Pána se odráží zpátky na ty živy. Then one experiences transcendental pleasure. A poté člověk zažívá tu transcendentální radost. In that Brahman, there's no Ananda. V Brahmanu není žádná Ananda. There's a whole explanation given. K tomu je podáno celé vysvětlení. So where did we stop? Clearly then, the acharyas on the path of jnana have clearly designated these statements as Mahavakyas. Then he continues to argue. Takže on dále tomu podává argument a říká, že znamená to, že všichni ti áčaryové, kteří zastávají gyánu, tak oni jasně říkají, že právě toto je Mahavakya, to je ten konečný výrok. They only did it for the sole purpose of lending weight to their own philosophy. Ale oni to vlastně řekli proto, aby jenom obhájili tu svoji filozofii. Factually, pranava, ve skutečnosti pranava, the seed vibration of Om, to je vlastně to semínko, ten základní vibrace Om, is the only and actual Mahavakya, tak to je jediná skutečná Mahavakya, to which all other Vedic statements are related. které se vztahují všechny další védské výroky. Also, however, it would not be exaggerated to say that every statement of the Vedas is a Mahavakya. Ale není žádným přeháněním tvrdit, že každý výrok z Véd je Mahavakya. Just like whatever the acharyas say. Tak jako cokoliv říkají áčaryové. Like we have these songbooks of the Vaishnava acharyas. Jako máme ten zpěvník vašnavských áčaryů. These are songs. To jsou písně. But actually these are Vedas. Ale ve skutečnosti jsou to Védy. In these songs we find so many Vedic conclusions. V těchto písních nacházíme tolik védských závěrů. They're not different from the Vedas. Které se neliší od Véd. So there's so many statements in the Vedas. They're all Mahavakyas. Že ve Védách je spousta výroků a každý z nich je Mahavakya. Because they always derive at the same Vedic conclusion. Protože všechny přicházejí ke stejnému závěru. To discriminate and designate one Vedic aphorism as a Mahavakya, abychom dokázali rozpoznat, který z těch védských aforismů je Mahavakya, and the others as Samanyavakya, ordinary, is simply mental speculation. že takto rozlišovat, že jeden z těch védských výroků je Mahavakya a druhý nejsou, tak to je jenom mentální spekulace. This narrow-mindedness is surely an offense against the Vedas.
Takže tato úzkomyslnost je vlastně přestupkem proti Védám. Actually, in the relevant khandas, the Vedas praise karma as well as mukti. Takže v těch odpovídajících příslušných khandách tak Védy dokonce oslavují bhakti a mukti. And it gives suitable versions of the sadhya and sadhana practice. A taky tam navrhují příslušné ty sady a sadhany pro dosažení těchto cílů. There's also one very nice explanation related to the Omkara, Om. Je taky podáno velice hezké vysvětlení ohledně Omkary, Om. We find this in the Chaitanya Charitamrita. A to nacházíme v Chaitanya Charitamritě. In case you want to look it up, in the Adi Lila, Pro ty z vás, kteří si to chcete najít, je to v Adi Lila, chapter 7, v 7. kapitole, verse 128. sloka 128. Here Srila Prabhupada explains Zde Srila Prabhupada vysvětluje, that the Goswamis declare that Pranava, Omkara, is the complete representation of the Supreme Personality of Godhead. tam Goswami vlastně tvrdí, prohlašují, že Omkara je úplným zastoupením nejvyššího pána. They have analyzed Omkara in terms of its alphabetical constituents as follows. Oni rozebírali vlastně Omkaru následujícím způsobem. Now, that's a quotation. Je tam citace. The Om sound consists of 3 letters. Že ta slavíka Om se skládá ze 3 písmen. A, U, and M. A, U a M. The R stands for A Karinochyate Krishna. Písmeno A představuje Akarinočate, neboli Kršnu. Sarva Lokaika Nayaka. Sarva Lokaika Nayaka. And the U A písmeno U stands for U Karinochyate Radha. představuje Ukarinočate Radha. And the M stands for A M zastupuje Ma Karo Jiva Vachaka. Ma Karo Jiva Vachaka. Now this is being explained. A teď to bude vysvětleno. Omkara is a combination of the letters A, U, and M. Omkara je složený na 3 písmen A, U, M. A means Karinochyate Krishna. A znamená Akarinočate Krishna, Because in Sanskrit alphabet, the R represents Krishna. protože v sanskritské abecedě písmeno A představuje Kršnu. And the meaning is the letter A, Akara, refers to Krishna, who is Sarva Lokaika Nayaka, the master of all living entities and planets, material and spirit. A znamená Akaranočaka, Kršna, který vlastně je vládcem všech živých bytostí a původem všech světů. Nayaka means leader. Nayaka znamená je vůdce. He is the supreme leader. On je hlavní vůdce. Nityanam Chaitananam, we quoted that. Jsme citovali ten verš Nityanam Chaitananam. The letter U, Písmeno U, Ukara, Ukara, indicates Srimati Radharani, naznačuje vlastně Srimati Radharani, the pleasure potency of Krishna. energii blaženosti Pána Kršny. And M, Makara, A písmeno M, Makara, indicates the living entities, the jivas. reprezentuje džívy, živé bytosti. Thus, Om is the complete combination of Krishna, his potency, and his eternal servitors. Takže ta vibrace Om vlastně je dokonalým zastoupením nejvyššího Pána Kršny, jeho energie a živých bytostí. In other words, Omkara represents Krishna. Jinými slovy, Omkara představuje Kršnu. His name, Jeho jméno, fame, pastimes, entourage, slávu, zábavy, příslušenství, expansions, expanze, devotees, potencies, oddané různé energie and everything else pertaining to him. a všechno, co se jeho týká. So this is one explanation about the Omkara sound, the Om sound. Tohle je jedna z vysvětlení Omkary, té slabiky Om. So we reached the end of our seminar, Takže jsme dosáhli k závěru našeho semináře. and we invite some questions, comments. Teď je prostor pro otázky nebo komentáře.
Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. I would like to ask that you mentioned that there's absolutely no Ananda in Brahman, and sometimes it's mentioned that the taste is like a deep sleep, so that there is some taste probably, or how is it, like absolutely nothing? Otázka je k tomu Brahmanu, že tam není žádná Ananda, ale třeba chuť, tak ta je přirovnávána jako k tomu hlubokému spánku, takže je tam určité pojetí nějaké chuti, nebo absolutně nic. That deep sleep is different. Hluboký spánek, to je něco jiného. It is mentioned in the Vedanta Sutra. Ve Vedanta Sutře je to zmíněno. That there's what is called Dharu Brahman. Existuje Dharu Brahman. That means a small Brahman. To znamená malý Brahman. Emanating from the Super Soul. Který emanuje z nad duše. The effulgence of the Super Soul. To je záře nad duše. So in deep sleep, the soul takes shelter in that effulgence of the Super Soul. Takže v hlubokém spánku ta duše bere útočiště v této záři nad duše. And when the person wakes up from deep sleep, když se člověk probere z toho hlubokého spánku, that's what you refer to, then one feels that sort of deep satisfaction. Tak to je to, o čem hovoříš, je to takový pocit hlubokého uspokojení. Oh, I was sleeping so nicely. Tak dobře jsem se vyspal. Such a nice sleep. Takový pěkný spánek. But that is different. Ale to je něco jiného. Because due to the Super Soul, protože to je díky právě nad duši. The Super Soul gives protection to the living entity. Na duše dává ochranu živé bytosti. It protects the living entity in deep sleep. Ona ji ochraňuje během toho hlubokého spánku. And that's the experience. A to je ten zážitek. That kind of deep satisfaction. Tento druh hlubokého uspokojení. Paramatma provides protection. Paramatma ochraňuje. But it is not that the living entity in deep sleep entirely loses his senses and everything else. Ale není to tak, že živá bytost v tom hlubokém spánku úplně ztrácí všechny smysly a that is still there. Oni tady stále jsou. There's still some kind of connection is there. Pořád je tam nějaké spojení. But merging into Brahman. Ale to splynutí s Brahmanem. Not the Dharu Brahman. Ne s Dharu Brahmanem. But the actual Brahman. Ale s tím skutečným Brahmanem. Although it is emanating from Krishna. Tak i když on taky emanuje z Krishny. There's absolutely no manifestation of the senses. Tak tam není žádný projev smyslu. No objects, nothing is manifest. Žádné smyslové objekty, nic. This is. I should have brought that explanation. I don't have it. Já mám k tomu to vysvětlení, ale nemám to sebou. This is only what I remember right now. To je jenom, co si pamatuji z toho. Supposedly there's no in the explanation. I even forgot the author. I really have to look up. Musím se na to podívat, jsem zapomněl i autora. And it's authorized, don't worry. Ale je to autorizované. So the author, he became even upset. Ten autor, on se dokonce rozčilil. With the idea that there's some Ananda in merging into Brahman. Když někdo tvrdí, že v tom Brahmanu je Ananda. So anyway, I have to find it and then we can go through the whole explanation. Já to budu muset najít a pak to můžeme projít. In any case, we should not think, oh, maybe there is some Ananda in Brahman. V každém případě si nemáme myslet, že v Brahmanu nějaká Ananda je. We should not think like this anyway. Takhle bychom neměli vůbec přemýšlet. How can they be? Jak by tam mohla nějaká Ananda být? Nothing manifested, no service to Krishna. Nic tam není projevené, žádná služba Krishnovi. You cannot chant in the Brahman, you cannot chant Hare Krishna. Brahmanu nemůžeš ani zpívat Hare Krishna. How can there be Brahman? What kind of Brahman is it? I mean Ananda. Co by to bylo za Anandu? How can it be Ananda? Jak by tam mohla nějaká Ananda být?
Yeah. Any other thoughts? Nějaká další myšlenka? I have a second question. And whether would there be Ananda in Paramatma realization, or whether it's that Ananda enters only, the energy of Ananda enters only at the level of Bhagavan realization? Ta radost je možné zažívat na úrovni realizace nad duše, nebo až na úrovni realizace Bhagavana? Paramatma realization, of course, one beholds the transcendental beauty of Paramatma. Ovšem, když někdo realizuje Paramatmu, tak on vlastně chválí její transcendentální vlastnosti. But of course, that is not the highest Ananda. Ale ovšem, to není nejvyšší Ananda. Krishna is all Paramatma. Krishna is all attractive. Therefore, the expansion of Lord Krishna Paramatma is all attractive. Krishna je vše přitažlivý a taky jeho expanze Paramatma je vše přitažlivá. And there's certainly the yogis, who visualize Paramatma. A zajisté ti yogini, kteří mají tu vizi Paramatmy, they experience Ananda, sure. tak je jisté, že oni přitom zažívají blaženost. Also, in the whole 6th chapter of Bhagavad Gita is also mentioned. Celá 6. kapitola Bhagavad Gita, tam je to taky zmíněno. Once the yogi experiences that transcendental bliss, že v jednom okamžiku ten yogi začne zažívat tuto transcendentální radost. Related to the Ashtanga yoga system. Ve vztahu k tomu systému Ashtanga yogi. Which the ultimate goal in the Ashtanga yoga system is Paramatma realization. A Paramatma realizace je právě konečným cílem té Ashtanga yogi. Samadhi. Samadhi. So he doesn't want to change that experience with anything else, as explained. Takže je vysvětleno, že když yogi začne zažívat takovouhle radost z té realizace Paramatmy, tak on nechce to vyměnit za nic jiného. Because of experiencing that darshan with Paramatma. Protože právě zažívá ten darshan s Paramatmou. But that, of course, it is not the highest Ananda. Ale je jasné, že toto není nejvyšší Ananda. The highest Ananda is when there's a transcendental exchange, loving, a service exchange with the Supreme Lord. Nejvyšší Anandou je právě ta láskyplná výměna v rámci služby nejvyššímu Pánu. And then, of course, we know that there are unlimited gradations. A pak taky víme, že tohle má nekonečné množství dalších úrovní. Like when the Purusha Sukta prayers are being chanted. Tak jako když se zpívají ty modlitby Purusha Sukta. And Vishnu is certainly pleased as an exchange. Tak Vishnu je z toho potěšen, má z toho radost. So this is one kind of relationship. Je to jeden druh vztahu. Praising, glorifying the Lord. Oslavovat Pána. He is very pleased. Ho to velice těší. That's one level of exchange. To je jedna úroveň toho vztahu, té výměny. But then of course it goes higher and higher and higher and higher. Ale pak to stoupá výš a výš a výš. And ultimately culminating in the loving transcendental exchanges between the gopis and Lord Krishna. That's the highest. Až do té nejvyšší úrovně, což jsou ty láskyplné výměny mezi gopiemi a Krishnou. Does it answer this? Any other questions? Nějaké další otázky? Yeah. Krishna, já se chci zeptat, jak nebýt pyšnej, když děláme něco dobře. My question is how to not be proud when we do something nice. And we do something nice. Or successful. Yeah, I mean this is also one thing which worries me a little bit. To je taky ještě jedna věc, která mi trošku nahání obavy. And I remember, again back to the early days. Když se vrátíme zpátky do těch počátečních let. In the early days it used to be a practice. Na začátku prostě bývala určitá praxe. As soon as some devotee did some nice service, když nějaký oddaný udělal nějakou hezkou službu, then the authorities, they wanted to make sure that that devotee should not become proud. Tak bylo zvykem, že autority zařídili to, že ten oddaný prostě nespěchne. But now, when
when you grow older in Krishna consciousness, you just begin to wonder, why is it actually? Why was that the practice? Ale čím jste starší do vědomí Kršny, tak se začnete trošku podivovat nad tím, proč to takhle bylo zavedeno. Of course we know it is not, a Vaishnava is supposed to be humble. Ovšem my víme, Vaishnava by měl být pokorný. Not proud. Neměl by být pyšný. But we don't talk about mundane pride. Ale tady nehovoříme o světské pýši. Of course, the Vaishnava devotee should not think that I'm the doer, I'm the controller. Ovšem Vaishnava oddaný, ten si nemá myslet, já jsem konatel. This is why we remind sometimes the devotee who did some nice service and he feels a sort of pride that you're not the controller, you're not the ultimate doer. Proto někdy připomínáme tomu oddanému, který udělá nějakou pěknou službu a má ten pocit z toho, že to jsem já teďka dokázal, tak mu připomínáme, ne, ty nejsiš tím konatelem. Without Guru Krishna Kripa, we are nothing, we cannot do anything. Bez milosti Guru a Krishny nic nezmůžeme. So we want to remind the devotee. Takže my chceme samozřejmě toho oddaného takhle napomenout. But then on the other hand, what is wrong of recognizing someone's nice service? Ale na druhou stranu, co je špatného na tom uznat něčí pěknou službu? Because it's so difficult to do some nice service. Protože je to tak obtížné udělat nějakou hezkou službu. So many obstacles are there all the time. Neustále je tady tolik překážek. Like so many of you have experienced when you go out on the street, you try to distribute some books, some magazines, some prasadam. It's not easy. Hodně z vás máte zkušenost, že když jdete ven na ulici rozdávat knížky prasádám nebo časopisy, takže to vůbec není jednoduché. And then finally the devotee manages to have some good results. A nakonec se nějakému oddanému podaří dosáhnout pěkných výsledků. And he would like to have a little appreciation for that. A on by velice rád dostal za to alespoň malé ocenění. Immediately he's being chastised. A místo toho okamžitě ho někdo pokárá. What is this Ishvara Bhava? I'm the controller, I'm the supreme. Co to je za Ishvara Bhavu? Myslet si, že teď jsem ten svrchovaný nejvyšší. You are nothing. Jseš nic. 10,000 tip of a hair, this is your size. Velikost je 10 000 na konečku vlasu. No, why not recognize nice service? Ne, proč neuznat něčí pěknou službu? I think the devotees know the philosophy. Já myslím, že oddaní znají tu filozofii k tomu. I think they know that I'm not Krishna. Já myslím, že oddaní vědí, že já nejsem Krishna. I'm not the controller. Že já sám nejsem ten, kdo to ovládá. So let us appreciate nice service of devotees. Takže pojďme začít oceňovat pěknou službu oddaných. You did wonderful service. A říct si jim, ty jsi udělal moc. But then, as Srila Prabhupada used to do. Tak jako Srila Prabhupada to dělával. Oh, you distribute so many books. Ty jsi rozdal tolik knih. Wonderful. To je úžasné. Now double it. A teďka udělej dvakrát tolik. There will be double praise. A budeš dvakrát více chválen. So that's a desire to be praised. Takže to je ta touha, proč být chválen. Then do double nice service. You will be double praised. Když zdvojnásobíš výsledek, tak získáš dvojnásobnou chválu. Wonderful. To je úžasné. So I think we should move a little bit away from that, chastising someone who's doing nice service just to make sure he doesn't become proud. Myslím, že bychom se měli trošku posunout tady z toho pojetí někoho jenom neustále kárat za to, že udělal hezkou službu. Rather, let us recognize it. A místo toho pojďme ty oddané oceňovat. Take it as a good example for others to follow. A uvádět je jako pěkný příklad pro ostatní. Any other questions? Nějaké další otázky? Oh, what was your question about the pride? How to not become when I do something nice. Yes. No, why you don't want to be proud? Proč nechceš být pyšná? What's wrong? Co je špatně? I did such a nice service. Udělal jsem tak hezkou službu. Don't be afraid that someone will smash you on the head. Neboj se, že ti někdo praští po hlavě za to. I did such nice. Já jsem udělala.
don't become paranoid. Nebuď paranoidní. Who will smash me? Who will chastise me? A neustále v tom strachu, z které strany kdo mě praští. And of course, at the same time, yes, we are aware that we should not get carried away and actually become proud. A ovšem zároveň samozřejmě nechceme, aby nás ta sláva někam odnesla. Because why? Proč? Because we should become proud of Krishna. Protože měli bychom být pyšní na Kršnu. Then we can be, proud like anything. Pak můžeme být pyšní neomezeně. Krishna is so nice. Kršna je tak pěkný. He's so powerful. Je tak mocný. You can display as much pride as you like. Takže takhle můžeš projevovat pýchu, jak chceš. But about our own self, we have to be careful. Ale co se týče nás samotných, tak musíme být opatrní. But others should be proud of the devotee who's doing nice service. Ale ostatní by měli být pyšní na oddaného, který udělal hezkou službu. Oh, he, she did such a nice service. Wow, ono nebo ona udělala tak pěknou službu. Wonderful. To je úžasné. Now they should not, exchange personalities. Oddaní by neměli zaměňovat ty osobnosti. You understand this point? Pochopili jste to? That the devotee should not feel proud. Že ten oddaný by se neměl cítit pyšný. That's how he thinks about himself. To je, jak on přemýšlí sám o sobě. But another Vaishnava, another devotee, Ale jiný oddaný, jiný Vaishnava, he should feel proud about that service. Recognize this as such nice service. ten by měl být pyšný na takovou službu toho oddaného a měl by na to poukázat. And not tell him, don't be proud. A ne, že mu řekne, nebuď pyšný. That would be wrong. To by byla chyba. This is how the devotee who did the service should think. Takhle by měl přemýšlet o sobě ten oddaný, který tu službu udělal. Without Krishna, I cannot do anything. O bez Kršny nic nezmůžu. But other devotees should feel proud of such nice service is being. They should recognize the success. Ale ti ostatní oddaní by měli teďka rozpoznat a vyzdvihnout tady ten úspěch. That's a proper Vaishnava etiquette. To je správná vaishnavská etiketa. Any other thoughts? Ještě něco? Yeah. Maharaj, will you be so kind and give some guidance? Like in the beginning, when we come to Krishna consciousness, so we very much appreciate the devotees and we are impressed by devotees. But the later we start, at least I speak for myself, I start seeing faults. You speak too fast. Later what? Later, definitely I speak for myself. I start seeing the faults of the devotees, and often one develops even such a negative vision of certain Vaishnavas. And how can we completely give it up because it's very offensive? Takže otázka je, že na začátku, když přijdeme do vědomí Kršny, tak velice oceňujeme všechny oddané a jsme z nich úžaslí, ale po nějaké době začínáme vidět chyby a dokonce začínáme přemýšlet negativně o některých oddaných, tak jak se této mentality zbavit. One should not try to find faults. Takže oddaný by neměl se snažit vyhledávat chyby. That's different. To je něco jiného. There are no faults. Nejsou žádné chyby. But let me try to find some. Ale teďka nějakou prostě najdu. So that fault finding mentality, that is wrong. Že to vyhledávání chyb, to je ta mentalita, to je špatně. But if you actually see some faults, ale když nějaké chyby vidíš, you cannot tell yourself there are no faults. Tak si nemůžeš říct si jenom, žádné chyby nejsou. Like horses, they have these blindfolders. Tak jako ty koně mají ty klapky na očích. In order not to commit any offenses, I have to wear these blindfolders. Tak abych se nedopustil nějakých přestupků, tak si dám tyhle klapky na oči. Nobody does commits any fault. Nikdo žádné chyby nedělá. Everybody is perfect. Každý je dokonalý. This will not work. Takhle by to nefungovalo. If I see faults, then I see faults. Když vidím chyby, tak vidím chyby. But then what to do? Ale záleží, co s tím děláme. That's the question. To je ta otázka. First, of course, you have to be sure, is it a fault or not?
Nejdříve si však musíme být jistí, jestli se skutečně jedná o chybu nebo ne. Maybe I'm mistaken, maybe I think it's a fault, but it might not be a fault, I don't know. Možná dělám chybu a myslím si, že to je chyba, a ve skutečnosti to chyba není. So one is not sure, then of course consult senior devotees. Když si někdo není jistý, tak by se měl poradit se staršími oddanými. I have seen one senior devotee. Já jsem viděl jednoho staršího oddaného. He was eating with the left hand. A on jedl levou rukou. Is it a fault or not? Je to chyba nebo ne? Or so many other things. Nebo tolik dalších věcí. Always, the point is always consult senior devotees. Takže jde o to, že máme vždycky se radit se staršími. I have seen this, I have seen that. Viděl jsem tohle, viděl jsem tamto. Can you kindly explain, give some explanation, because I'm not sure. I'm bewildered. Můžeš mi to prosím vysvětlit, jsem z toho zmaten. And then we have to carefully listen to the A pak jim musíme pečlivě naslouchat explanation. tomu jejich vysvětlení. But the real point is we should not develop a mentality of finding fault. Ale hlavní je, že nemáme rozvinout tu mentalitu vyhledávat chyby. Like a new visiting devotee, he comes into the temple room. Tak jako když přijde oddaný nový na návštěvu do chrámu. We don't know that devotee. A my ani nevíme, že to je oddaný. And now let me find some fault. A teďka si řekneme tak, najdu na něm nějakou chybu. How will he pay his obeisances? Tak jakým způsobem dával poklony? With one hand or two hands? Jednou rukou nebo dvěma? Like that mentality of finding, hopefully finding a fault. Takže tady ta mentalita, že máš prostě tu naději, že nějakou chybu na něm najdeš. That is not good. To není dobré. But if you see faults, then you see faults. Když chyby vidíš, tak je prostě vidíš. And then, according to your own position in Krishna consciousness, záleží teď na tvém postavení, jaké máš ve vědomí Kršny. You deal with that recognition in different ways. Tak s tím naložíš různými způsoby. If someone is inferior to you, když se jedná o někoho, kdo je vůči tobě mladší, in so many different ways, v mnoha ohledech, then you can teach. Tak ho můžeš poučit. That would be proper. To by bylo správně. Of course, also how to teach, that's also an art. Ovšem, jak tu osobu poučit, to je další celé umění. If someone is on an equal level, když se jedná o někoho, kdo je na stejné úrovni jako ty, then in a friendly way you try to explain. Tak přátelským způsobem se mu to snažíš vysvětlit. If someone is superior to you, a když se jedná o někoho, kdo je starší než ty, and you see some fault, a vidíš na té osobě nějakou chybu, then you have to go to another superior devotee. Tak musíš přistoupit k jinému staršímu oddanému. And then clarify with that devotee. A vyjasnit si to s tím oddaným. It's not improper to directly approach that superior devotee and you. I saw you did a mistake. I saw a fault in you. That would be wrong. Není správně přijít za tím starším oddaným a přímo mu říci, teď jsem viděl, že jsi udělal nějakou chybu. But there's nothing wrong in seeing a fault, a mistake. Ale není nic špatného na tom vidět chyby. Just one should not develop this fault-finding mentality. Jenom je potřeba, aby jsme nerozvinuli tu mentalitu vyhledávat chyby. Rather, one should develop the mentality of finding the good qualities in devotees. Spíše bychom se měli snažit vyhledávat dobré věci na oddaných. Where is a good quality? Jaká je dobrá vlastnost toho oddaného? Let me find a good quality. Tak jakou vyhledám nějakou dobrou vlastnost na něm. That's the mentality of bumblebees. Tohle je mentalita včel. This is their taste. To je ta jejich chuť. They always look for the nectar, for the sweet. Oni neustále jenom vyhledávají nektar, sladkost. Go from flower to flower. A letají z jednoho květu na druhý. The next flower. A potom na další květ, na další květ. Always extracting the essence. A jenom berou tu esenci, The ten nektar. nectar. Ten nektar. So we should become like this. Takže měli bychom se stát takovou včelou. Analyzing the different devotees. A když teďka
rozebíráme nějaké odané, extracting the nectar. vždycky z nich vytahovat jenom ten nektar. Not like the flies. A ne jako mouchy. They always look for the open sores. Mouchy vždycky vyhledávají jenom nějaké rány, Whereas there's some fault in the body. kde tělo má nějakou chybu. This is where they reside. This is their attraction. To je to, co je přitahuje a to, kde budou potom na tom těle sedět. So bumblebee and fly, Takže včely a mouchy. bumblebees and flies. Včely a mouchy. We have to take shelter in the association of a bumblebee-like devotees. Že musíme brát útočiště u oddaných, kteří jsou jako včely. So some other question or Ještě nějaká comment? další otázka? Komentář? Yes? Hare Krishna, já jsem četla, že člověk může spáchat duchovní sebevraždu a nevím, co si pod tím mám představit. I read that we can commit spiritual suicide, so I don't know what to imagine, what it is, spiritual suicide. Yeah, it doesn't sound nice. To nezní moc hezký, duchovní sebevražda. Now, sometimes we give the example of a wealthy person. Někdy dám příklad boháče, He has a lot of wealth, který má hodně bohatství. but for whatever reason he has no access to his wealth. Ale z nějakých důvodů on k tomu bohatství nemá přístup. Like your bank account is blocked Tak jako když ti zablokují bankovní účet for whatever reason. z nějakých důvodů. So although you're wealthy, although you're rich, Tak i když jsi bohatá, you have no access. tak nemáš přístup k tomu. So you are as good as poor. Že jsi na stejné úrovni jako chudák. So we give that example. Takže je podán tenhle příklad. We don't have any access to the spiritual wealth of the soul. Že se jedná o stav, kdy nemáme přístup k tomu duchovnímu bohatství duše. It is like committing spiritual suicide. To je jako spáchání duchovní sebevraždy. No spiritual body, Žádné duchovní tělo, no spiritual activities, žádné duchovní činnosti, nothing. nic. This is as good as being dead, spiritually dead. To je na stejné úrovni, jako bys byla duchovně mrtvá. The soul is eternal, of course, nobody can kill, nobody can commit suicide. Duše je věčná, nikdo nemůže spáchat duchovní sebevraždu. Na jayate, na mriyate va kadachan, there's no beginning, no end for the soul. Pro duši není počátek ani konec. But that expression is being used. Ale je podán právě tenhle příklad. You have no access to your wealth, to your richness, you are as good as poor. Že když nemáš přístup ke svému bohatství, tak je to stejné, jako bys byla chudá. So spiritual suicide. Že tohle je duchovní sebevražda. You have no access to the qualities of the soul, Když nemáš přístup k těm duchovním vlastnostem duše, then you are as good as spiritually being dead. tak jsi stejně jako duchovně mrtvá bytost. That's the explanation. Je to tohle vysvětlení? Somebody wants to add something Někdo to chce this tomu něco point? přidat? You want to add something to this spiritual suicide? Yes. I just a little bit studied the topic, and Prabhupada gives like one kind of spiritual suicide, being materialistically inclined, wanting sense gratification, and another one merging three kinds of causal ocean, Brahman, or body of Krishna, that he calls spiritual suicide. And I would like to ask, in the case of this merging, you just said soul cannot be annihilated, so it's like temporary also Yes. situation, or the soul really ceases to exist once forever. No. Chceš to říct česky? Zrovna jsem studoval tady to téma nedávno trošku a šla Prabhupáda mluví o dvou druzích duchovní sebevraždy. Jedna je být materialisticky, toužit po smyslovém životu, a druhá je splynout, buď s oceánem příčin, s
brahmanem nebo s Kršnovým tělem, tak moje otázka byla ještě k tomu, jestli duše může jednou provždy přestat existovat třeba tím, že splyne s Kršnovým tělem. Maharaj říká, že ne. Whether temporary or not, the soul can never cease. Duše nemůže nikdy přestat existovat, ani dočasně. Even temporarily, the soul cannot cease to exist. Ani dočasně nemůže přestat existovat. It is potentially existing in the Brahman. Ona potenciálně neustále existuje v tom Brahmanu. Like a spiritual spark. Jako duchovní jiskra. The Brahma Jyoti consists of unlimited spiritual sparks. Brahma Jyoti je tvořená nekonečným množstvím těchto duchovních jisker. Like the molecules of the sunshine. To jsou jako sluneční molekuly. So these are the unlimited spiritual molecules existing in the effulgent sunshine of Krishna. Takže věčně existující duchovní molekuly, které se nacházejí v té záři Kršny. Why is chanting of Omkara Pranava always connected with some personal path of realization? Proč zpívání Omkary Om je pořád dáváno do souvislosti s dosažením neosobní realizace? Any answer? Nějaká odpověď? But it is the Om sound, like in the Ashtanga yoga system. Jako v tom systému Ashtanga yogi. When you when does it start? Which stage do the Ashtanga yogis begin? Yes, when you begin to meditate, now you have as a yogi. As a yogi, teďkom jako yogin, you reach the stage of meditation. Si dosáhl stádia meditace. Dhyana. Dhyány. And on that platform of dhyana, now you have two different types of Ashtanga yogis. A na této úrovni dhyány máš dva různé druhy Ashtanga yoginů. One type of Ashtanga yogis, they go into the direction of bhakti. Jedni, oni se vydají tou cestou bhakti. And the other type, they go into the impersonal direction. A ti druzí se vydají tím neosobním směrem. And at the stage of dhyana, meditation, na té úrovni dhyány, meditace, the impersonal yogis, they meditate on the chakras. Ten neosobní yogin tak medituje o čakrách. And combined with the pronouncing Om, the Om sound. A on tu meditaci kombinuje se zpíváním Om. And so that the description is given for the yogis. Že je dám takovýhle popis těch yoginů. To utter Om sound. Je pro ně dáno takový popis, že mají vyslovovat přitom tu slaviku Om. It's part of the Ashtanga system. To je součást toho Ashtanga yoga system. And those who go into the direction of bhakti, a ti Ashtanga yogini, kteří se vydají tou cestou bhakti, they begin to meditate on the supersoul. Tak začínají meditovat o nadduši, o Paramatma. O Paramatmě. And meditating on Paramatma, a během této meditace o Paramatmě, then they gradually develop devotion. Postupně rozvíjejí oddanost. They develop that desire to render service. Rozvíjejí tu touhu chtít sloužit. To the Supreme. Nejvyššímu. And then they go further and further and further. A pak dělají další a další pokrok. So Om, it is a Vedic mantra, Om. Om, to je védská mantra. You find this in front of so many other mantras. Nacházíme vždycky na začátku even různých manter, dokonce i Mahamantru. Om, always Om, Om, Om. Na začátku dokonce i mantry Om Agyanat Virandasya a všude tam je dáno vždycky na začátek Om. So it is recommended for the yogis to
vibrate that sound of Om. Takže joginům je doporučeno, aby vyslovovali tuto vibraci Om. I don't have more information. Víc informací k tomu nemám. Anybody has more information? No? Někdo chce k tomu dodat? Connection between Om, chanting and these yogis, impersonalists. Zpívání Om v souvislosti s těmi neosobními jogíny. Anyway, that's Krishna's arrangement. Nevadí, to je Krishnův aranžmán. He arranged for the impersonalists Om and for the devotees Hare Krishna. Pro impersonalisty Krishna prostě zařídil Om a my máme Hare Krishna. But according to the explanation we just by the Goswamis, it is actually the same. Ale podle toho vysvětlení těch Goswamis, tak ve skutečnosti se jedná o stejnou věc. In the Om sound there's Radharani, there's Krishna. V tom zvuku Om se nachází Radharani Krishna. The Mahamantra, there's Radharani, there's Krishna. Mahamantře taky Radharani Krishna. It's the same. To je stejné. But Krishna arranged that different sound vibration for the impersonalists and for the devotees. Ale Krishna zařídil různou vibraci pro impersonalisty a jinou pro oddané. Is it Hare Krishna? No, that's too personal. Když oni slyší Hare Krishna, ne, to je moc osobní. Krishna. Then what shall I chant? Co mám teda zpívat? Chant Om. Tak zpívej Om. And the whole technical explanation, you have to start from the back of your throat, Om, and gradually. A je k tomu podáno celé technické vysvětlení, že ten zvuk se má začít vydávat ze zadní části hrdla. So they prefer that. Tak oni si vyberou It's a tohle. very mystical sound. To je velice mystický zvuk. You technically do something with the throat. Dokonce i technicky to něco dělá. At the same time, meditate is very suitable. Takže já takhle budu meditovat, to je pro mě velice vhodné. So I think we can stop here. Myslím, že tady skončíme. Srila Prabhupada ki jai, Gaur Premanande, Hare Krishna. Bhaktivaibhava Swami ki jai.